Takže zase lidi, vítám vás tady u dalšího videjka a já jsem byl teďka nějakou dobu pryč, ale jsem zpátky a to znamená, že se podíváme společně na uh, už oficiální informace od Gamingu ohledně rebalancu čtyřech desítkových tanků, který už nám naznačili v tom videu někdy z údora nebo kdy to bylo. Uh, podíváme se na to v rychlosti a řekneme si co a jak, co to znamená pro ty jednotlivé tanky minimálně z mého pohledu a uh, jak si ty tanky podle mě uh, budou vést potom na randomu. Um, První se pojďme podívat na buffy, což je vždycky pravděpodobně ta příjemnější část uh, pro většinu hráčů. A uh, ty buffy se budou týkat teda PZ7, což je velmi opomíjená německá hevina a je opomíjená z velmi dobrýho důvodu a to toho, že v podstatě nemá žádný svoje místo ve hře. Um, jak tady vidíte, jak to zmiňuje i VG, tak uh, tenhle tank má prémiovou verzi nebo odměnovou verzi, abych byl přesnej, VK7201 k která um, dělá to, co by měla dělat ta strová hevina, alespoň trochu dobře a to díky výbornému dělu. A VK má 750 alfu a 350 mm penetrace, což stačí na to, aby na velmi podobných platformě ten tank fungoval. Bohužel to samý se nedá říct momentálně o PZ7 a to z toho důvodu, že uh, ta platforma není až tak dobrá a je ještě o něco horší, než u VKčka a to dělo, který na tom je, není zdaleka ani trošku tak dobrý, jako právě u VK7201. Uh, když se podíváme na ty konkrétní čísla, jen tak dostane 0,33 základní přesnost, což když k tomu přičteme uh, žrádlo, bratry, um, nějaký, no perky tam asi já nejsou, žrádlo žrad, a bratry, tak se dostaneme někam na 0,3 bych řekl, 0,31 a 0,3, což je příjemný. Se je tak dostane lepší aim time a dostane lepší penetraci. Dostane 276 na AP, což pro někoho může hrát roli a mě víc na desítka zajímá tak goldová penetrace a ta je taky zlepšena na 325, což potěší. A to jsou určitě fajn změny a k tomu ještě lepší motor o 150 koní na 1350. Koní. A nezmění se pancíř toho spodku, uh, oni tady teda říkají, taky ostraňujeme slabá místa na mantletu, čímž ho sladujeme z vk 7.0.1 a vylepšujeme jeho, cel jeho celkovou odolnost. Což je fajn, protože mantlet určitě byl problémem tady tohoto toho stroje. Co se bohužel nezlepší je uh, DPM, který je dosti tragický, máte sice 560 alfu, což mezi heavynama není špatný, ale jste kolem 12,5-13 vteřin. Zhruba o dvě vteřiny horší rilo, tož mám třeba AMX, -ko. A to musím říct, že je hodně slabý. A vlastně, když to porovnáte s tou věkou, která má něco kolem 15, a uh, zjistíte, že máte skoro o 200 menší alfu, tak vlastně to dělo, bohužel, co se týče DP DPMK, je pořád špatný. Určitě tyhle ty, uh, hodnoty pomůžou nějakému příjemnějšímu hernímu zážitku. Bohužel, stále ta, ten podvozek, ta platforma, uh, ta vana sice je docela silná, ale pořád goldy do ní budou procházet. Máte pořád ten weekspot tady dole podvěží. Mm. Řekl bych, že tenhle ten tank bude díky těmhle buffům někde v průměru. Řekněme něco na úrovni, pff, nevím, IS7 možná. E, asi možná bude o něco lepší než Maus. Ale e, to bych se nechal ještě překvapit. Uvidíme, jak pomůže ta přesto a ten aimtaj. Možná by pomohly i disperze. A takže tolik k PZ servisce za mě. Asi nutný buff, určitě správný tank na buffnutí, ale nemyslím si, že to bude stačit na to, aby uh, tady ten tank se nějak dostal do mety, nebo něco takovýho. Možná uvidíme o něco víc první měsíc uh, po tom, co dostane buff, ale ty bych si, že stejně nakonec zmizí, protože nemyslím si, že ty buffy jsou dostatečný a zase to nechcete přepálit. Asi kdyby k tomu bylo ještě DPM, tak budíš, ale zase lepší než nic, možná lepší brát to potroška. Tak a pak tady máme ještě jeden buff nebo spíš uh, soubor těch vylepšení. A to je na AMX 50 B, prostě na Fochovi. A uh, tady tohle to dohromady, musím říct, že je jako uh, je to dost. Za A lepší couvání, takže jak vysypete klip, nebo prostě nebudete chtít už střídat, tak se dostanete rychleji do uh, krytu. Za B měrný výkon o 4 koně na tonu víc. To je 22 koní na tonu, je víc, než má docela hodně medek. A se je tak lepší aim time. Uh, stejně tak uh, menší rozměření po výstřelu, což je taky příjemná statistika. A uh, tam teoreticky byste teďka, nevím, jestli Foch má na to polňák, ale uh, možná, že třeba s vomkem nebo s něčím takovým, vomko by se pomáhá po, po, rozměření po výstřelu, jestli se neplatu, uh, tak uh, byste teoreticky se mohli dostat na to, že nemusíte potom nechávat doměřovat rány, uh, teda mezi ranama, když budete sypat klip na dlouhou vzdálenost. A potom taky lepší disperze za pohybu a otáčení korby a uh, během otáčení dělat, že když hejbete, jenom takhle. Tohle je soubor hodně zajímavých buffů. Uh, Fox samozřejmě nejvíc trpí na to, že má špatnou pené na uh, TDčko. a má samozřejmě výxpoty, je docela dost papírovej. a má malý úhel toho děla, což je nezlepší. A tak trvá docela dlouho, než vysypete zásobník, protože jeho hlavní síla je v tom, že sype někde 2409. Um, zdali tyhle ty charakteristiky pomůžou těmhle problémům, to nevím, ale obecná jako... Mm, obecný zážitek z toho hraní bude určitě velmi, velmi dobrý a ta flexibilita toho tanku, to, že nebude tak muset dlouho čekat mezi výstřelama mm, a nebo tak dlouho doměřovat ty rány, to je určitě velký plus a za mě to je zajímavý. Takže mám malinko pocit, jestli to nebo strach, jestli to nebude too much, jestli to nebude moc, ale Uh, doufejme, že ne, a uh, doufejme, že tady ty charakteristiky budou stačit. Uh, s, co se týče foku na radamu, většinou mám uh, tu zkušenost, že ten týpek sedí někde ve křoví, za šest let neprobíjí a potom v tom křoví taky umře. Nebo neprobije tři a pak se zatáhne a půl minuty nabíjí. Takže um, to je samozřejmě asi uh, na vás, jaký máte zkušenosti, věc, co si to myslíte vy. Za mě je to tak jako akorát, už bych to, víc, už bych to více přepaloval. Um, dostanou buffy i ty předchozí tanky, což je fajn. Uh, o předchozích tancích tady v té je na to PZ ani slovo, což je asi v pohodě, to asi nikoho nutně nemusí trápit. Možná, že ta veka by potřebovala trošku buffu, ale, ale whatever. Tak, um, momentálně, dostaneme momentálně, se k dvou nerfům, a oba dva tanky za mě zasloužený, co se týče uh, toho jako výběru um, toho nerfu. Jinak tady se nenechte z jo. Uh, poškození za minutu a rychlost nabíjení je jako to samý, jo? Um, Když snížíte jedno, musíte snížit druhý, uh, nebo jinak. Když snížíte rychlost nabíjení, zákoní, to uh, zmenší poškození za minutu a naopak jen leda, že byste zlepšili alfu, což se tady neděje, jo? takže uh, tady tuto tu jednu věci vymašte. Jsou to jenom tyhle ty dvě věci, co se nerfou Kongu. A um, co to, to říká Wargaming? Uh, S-Kongo patří mezi nejsilnější vyskumatelé těžké tanky, počet tanků v bitvách je vysoký a mohou velice ovlivní výsledky jakékoliv bitvy, souhlasím. Uh, výhody tanku záte odolná věž, výjimečné uhly sklápení dělá a skvělé poškození nemotu, souhlasím. Tank výrazně ovlivňuje bojiště a v každé bojové situaci se si vede skvěle. Díky tomu super konkurochru vysokou víru v náhodných bitvách a v náporu. O jestli v náporu to je diskutabilní, moc jich teda v, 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 v náporu nevídám těch Conquerorů, ale budíš. Naším cílem je změnit jeho dominanci, aniž bychom ohrozili jeho hlavní nebo nebo herní styl. Super Concordor zůstane i nadále vozidlem s vysokou výkonností, ale nebude rozhodovat o průběhu bitvy tak jako dříve. Abychom to dosáhli, mírně snížíme jeho bla bla bla. Pojďme se podívat, jak. A. Já jsem viděl nějaký nástřel těch nerfů a můžu teda říct, tedy e, můžu teda říct, že to není nakonec tak krutý, jak to vypadalo. Ty změny, které nám byly prezentovány na nějakém developer callu, byly drastičtější. bylo to 2200 HP a bylo to asi 1,3 novidá půl vteřiny dolů dolů, což už bylo jako hodně. A, takže tady tohle to e, nakonec není tak hrozný. Uh, osobně si myslím, že ten tank stále dokáže být konkurenceschopný. 0,9 vteřin dolů je, když to Kongo má 6,7, řekněme průměrně dolů, takže na nějakých 7,3, 7,4 uh, s nějakým vybavením. No, spíš, spíš 7,5. Řekněme 7,5 vteřiny reload. Na 400 alfu samozřejmě uh, bude problém v porovnání s sí, jinýma tankama, co, by je za čtyři, co dávají za 400 určitě tohle to vyhoupne E5 hodně nahoru, protože E5 díky tomu bude vyhrávat trady s Kongem docela dost v pohodě a taky to asi pomůže tomu typovi 71, ty japonský desítkový heavy, to asi ano ale uh, E5 ani ten type pořád nemají ty výhody Concorda a toto, to, že Kongo má strašně silnou věž, um, má velmi příjemnou pen na APCRku a má i sidescrape dobrý, a obecně si dokáže skvěle hodit pozice, taky má super přesný dělo a nemusí mít stabík, takže uh, můžete hrát Kongo vlastně s tím klasickým vybavením HP turbo na nabiják, což ty ostatní, ty druhé dva tanky, jako můži, můžete to s nimi dělat, ale není to úplně vončo. A uh, obecně si myslím, že s Kongo si ten hned zasloužilo, nemyslím si, že až tak drastický, asi kdybyste nechtěli do toho tolik hraba, tak třeba snížíte jenom o půl vteřiny, ale zase chápu, že tím se malenko promění ta meta a uh, ty, dva, dala, ty, dvě další desítkové heavy, co single shot dávají za 400, tak se vyhoupnou nahoru, což si myslím, že je v pořádku. Mm. Za další uh, nerfy. Minotaura blablabla, um, bla, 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 využíváte na dalšou korbu, ten zřejmětelný, ano. Uh, hrozivého protivníka, že frustrovat mnoho velitelnou týmu, ano. Takže si vytvořit situaci, ve které je pro vozidla nižší úroveň stále uh, výzvou pro bíčelní pancíř to zjistit tenku a všech přesnost a vysoké hodnoty pro vozidel desáté úrovně by měly zaručit vyváženější střednutí s tímto stíhačem tanku. Abychom toho dosáhli, snížíme pancířku polí a pancíř určitých oblastí čelní projekce vozidla, to je taky nějaký Google Translate asi, um, aby se zvyšila šance na probití. Uh, snížíme množství bodů a rychlost speciálního heat granádu. Takže, když se na to podíváme tady, uh, tak tohle to je důležitý, já... Uh, vám to najdu tady, abyste věděli, uh, čeho přesně se to týká, protože tady z toho to není úplně jasný. Ale to, co se nerfne, je tady tohleto. Toto. Toto. Tady je 250, což dělá 326. Um, takže tenhle ten, tenhle ten uh, poklop, který je z jakýho důvodu prostě strašně silný. tak tohleto, nebo tohleto, jedno z toho, teďka se jsem jistý, uh, podíváme se, Um, jak to tady píšou, minus 70 mm, takže 250, ano. Takže tady bude 180, samozřejmě, že když na to podíváte, tak ono je to pořád naklopený, jo. Um, takže, no, tady to jde době poznat. Ale ono i těch 180 udělá efektivně třeba 250, 260, ale už by to mělo jít párat desítkovýma nábojema, goldama určitě, uh, APčkama některýma. Bohužel, nižší týry mají pořád asi smůlu, tam asi se s tím není nic dělat. Ale tohle je podle mě velmi, velmi dobrý buff. Teda sorry, nerf. Uh, pro ostatní uh, tanky. A určitě to zlepší tu možnost proti tomu tanku bojovat. Zda ho to úplně zabije, to nedokážu říct. Samozřejmě Minotauro je primárně uh, jako uh, primárně dobrý v tom, že drží někde nějakou pozici na haldown. A což teďka možná až tak dobře nebude, Ale uh, určitě to stojí za to, Uh, určitě to stojí za to, alespoň vyzkoušet, jak, jak se ten bude chovat. Co se týče těch ostatních, uh, ostatních charakteristik, tak minus to HPček, budíš a uh, zhorší se rozpil při otáčení korby a zlepší se za pohybu. Myslím si, že u TD to otáčení korby je důležitější, takže to, tohle je za mě spíš nerf než bav. A Uh, se rychlost hýtu, což je taktéž asi uh, docela důležitý, protože ty hýty lítaly strašně rychle, nevím proč. Zlepší se jako pohyblivost, otáčení a měný výkon. Za mě tenhle set těch bánočních charakteristik je úplně v pohodě, nejdůležitější je tady tohleto. Tohleto je jako make or break ten tank, buď ho to zabije, anebo ne, anebo bude pořádatelný, nedokážu říct. Ale pokud takhle stupidní koncept jako je Minotauro nebude hratelné, nikdo nebude hrát, tak si myslím, že se nikdo nebudeme úplně zlobit. A um, čemu moc nerozumím to, je, uh, že devítka nedostane ten stejný nerv, oslabíme pancíř horního pancerového plátu, možná nevím o kolik, a zvýšíme rychlost naší době. takže um, důležitý nerv tady toho je uh, to, že se vlastně sníží pancíř tady toho plátu. Um, nevím, nevím proč ta věštní devítka, která už teďka je v podstatě skoro lepší, protože nemá uh, ten, ten vík spot tak velký jako ta desítka, uh, proč nebude nervovatá, netuším. Uh, nevím, proč, ne, proč takhle neudělali, ale uh, to je asi teďka jedno. Každopádně, to jsou asi ty základní uh, informace. Za mě je to naprosto v pořádku. Nemám k tomu nějaký větší jako výhrady. Samozřejmě, můžete vždycky argumentovat. A proč ne, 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 nefnu ten tank, A proč nebafnu ten tank. A Vedečko, očividně, jede nějakou konzervativnější politiku toho balancu, na rozdíl třeba od plesty v Rusku, kde se tam objevují někdy docela šílenosti. Uh, takže, hele, já jsem s tím v pohodě. Uh, Čeká nás minimálně ještě jeden patch v průběhu tady tohohle roku, takže uvidíme, s čím přijdou potom, ale za mě tenhle ten patch je naprosto v klidu a myslím si, že to pomůže balancu na ranovu, který i tak si trochu tvrdí, že na, des, na desátém týru už teďka je docela dost solidní a myslím si, že tohle toho ještě zlepší. Uh, tak jo, já vám děkuji za sledování a budu se na vás těšit u dalšího videjka. Mějte se a čes.